Kovář byl na vesnici vždycky důležitou osobou. Vzpomeňte jen na různé kováře v pohádkách. Kovali koně, zhotovovali meče, dokonce trhali zuby a jejich ženy za nimi v léčitelském umění nezůstávaly pozadu. Na Trhovo-Svinensku v podhůří Novohradských a Slepičích hor ale můžete nahlédnout do míst, kde kováři pracovali a obdivovat zařízení kováren a hamrů. Při různých příležitostech můžete také přímo sledovat jejich práci se železem, kdy pomocí ohně, vody a především díky vlastní síle a zručnosti dávají vzniknout řemeslným výrobkům s dotekem umění. Buškův hamr, kovářská dílna, která je vybavena stroji poháněnými vodním kolem, byl založen v druhé polovině 30. let 19. století. Je jedním ze tří zpřístupněných funkčních hamrů v Čechách. A ještě jedno řemeslo je na Trhovo-Svinensku dodnes přítomné. Výsledky jeho práce i umění obdivujeme jak ve výzdobě honosných kostelů, tak i v prostých kapličkách a božích mukách. Nebo ve věcech ve své době praktických, například v kašnách. Ano, je to kamenictví. Podpisy mistrů svého řemesla, kamenické značky, najdeme přímo v Trhových Svinech v kostele na Nanebevzetí Panny Marie, jenž je jedním z nejvýstavnějších gotických kostelů v jižních Čechách. Turistické stezky nás zavedou i ke kamenům, jichž se lidská ruka nástrojem nedotkla. Putování za nimi je putování za kouzly přírody, za její mnohotvárností a podivností. Lidé tato místa dříve považovali za svatá. I dnes v nás jejich tvary a pověsti kolem nich vzbuzují úctu a pocit tajemna.